stará. Poskytují tady Davidovi dobrý materiál. Rozhodně, poskytují dobrou kávu. Tak to je dobrý materiál na začátek. Mám dobrý mantra. Tak jo. Buček byl vždycky trošku komplikovaný, protože většina lidí si myslela, že jako původ toho příjmení je nějak spjatý s vepřovým. A nepochopili, že se jedná o mladý buk, stejně jako je smrk nebo smrček, tak je buk a buček. A vždycky se mě pletli jakoby s tím úzeným. A tak jsem jako naštěstí takový velký pomocník byly různé lidové písně, třeba Uťal bučka u potučka. Jo, nebo Keca buček zelená. Je tam jako formálně nějaké ty ani ne třeba africké, ale já jsem takové příbytky viděl v Turecku hodně a formálně se mi hrozně jako líbily, jako ty jako čtvrti, které vlastně jako už jsou takový samotný, jako už to nejsou jednotlivé domy, ale už to je takový jako organismus, který vlastně se na sebe jako nalepuje a odpadá a přidělává se. Už vlastně to není jako... No, je to jako organismus architektonický. Ale to je spíš jakoby pro mě taková jenom formální zajímavost, ale tahle socha nemá být jako zmenšený model prostě nějaké jako levné čtvrti z zkrouceného plechu. Jo? To ne. Ale... Tak, když si modelují auti, tak těm vláčkům, že jezdící. Tady já si myslím, že třeba ten materiál sám o sobě, jak je takový jako exkluzivní porcelán a zlacený ještě k tomu, tak do toho vlastně vnáší ten prvek toho luxusu, takové toho povrchního luxusu, který ale vlastně nemá žádnou hodnotu vůbec. Je vlastně ruina, už dopředu je vlastně ruina. Ještě ani nezačal. A vlastně v kontrastu s tím jako kartonem, jo? Že to jsou vlastně přelité zbytky z kartonu, z kartonových krabic. Jako ten úplně vlastně nejlevnější materiál, který naopak by měl jako evokovat spíš jako by tu kartonovou krabici toho bezdomovce, nebo toho prostě takový ten nejlevnější úplně jako přístřešek, který je ale současně vlastně převedený do toho nejdražšího materiálu, do toho zlata, že zase. Tak.
tam vlastně se potkávají ty dvě. Ale šlo by to ještě více? Jo, šlo. Tak se tam potkávají vlastně ty dvě jakoby hodnoty, jako materiálové nebo symbolické hodnoty vlastně v jednom tom. Jsou totiž extrémně křehké úplně, jak je to vlastně ten suchý odlitek, který ještě absorbuje tu vodu z toho retušování, tak on je ještě o to křehčí. A, no, ale... Jakože jsme teďka tady na katedře výtvarné výchovy, tady, kde jsou budoucí učitelé výtvarné výchovy, tak já jsem třeba neměl úplně, jako v dětství jsem nikdy nebyl takový ten typ, který jako překrásně kreslil a bylo jasné, že to bude prostě třeba, že půjde na uměleckou školu a tak. Já si myslím, že víc jakoby technický způsob uvažování, ale učitelka výtvarky, možná v té době ještě soudružka učitelka výtvarky, báječná paní to byla, nebyla líná a nebylo jí za těžko vzít do, když jsme byli tak ve čtvrté, možná v páté třídě, a vzala do hodiny výtvarky, nás bývalo 28 ve třídě, jo, byla to dvouhodinovka, a ona tam vzala keramickou hlínu. A jako, asi se to nevypalovalo, ale to je úplně jedno. Ale vzala tam prostě hlínu, aby jsme modelovali, a jakoby pamatuju si, jako do dneška vím přesně, jako, že to byl jeden z těch jako strašně zásadních dnů jako v životě, kdy jsem se nějak po té hodině jsem se jí ptal, kde to můžu koupit, a ve čtvrté třídě to bylo nějak. A šel jsem do nějakého, já nevím co, lidový, já nevím, jak se jmenovali jako ty spolky nebo ty dílny, do nějaké prostě manufaktury malé, a přinesl jsem si domů asi, já nevím, 3-4 kila hlíny, a z toho jsem prostě modeloval a držel to prostě v sáčku snad rok a prostě furt jsem z toho něco jako vyplácal takhle. Takže a takových jako náhod tam jako na té cestě vlastně najdu hrozně moc, které jako by to... Jo, třeba u toho naplaveného dřeva gdaňského, tak tam ten jako čas trávený na té pláži a sběr toho dřeva a přenášení a převážení a vůbec jakoby, jako jo, celý ten proces toho vzniku té sochy je vlastně tím, že i tak dlouho trval a byl na tak velkou vzdálenost a tak komplikovaný a přinesl sebou strašně moc jako zajímavých jako věcí, protože žít týden jako na pláži někde, sbírat tam dřevo, to je jako fantastické, že? Takže
ten proces tady je možná jako pro mě větší jako zážitek, když potom vidím tu věc vlastně nainstalovanou. A to se nedá spíš porovnat větší, menší. To je úplně něco jiného. Jako ten proces přináší nějaké v tomto případě jako velké uspokojení a ten výsledek jako je taková jako třeba radost jako z toho, když to vidíš. Delta Visly, tak vlastně ona jako vytváří takový výběžek písčitý do moře, takže vzniká takový jako kout, ve kterém se zachycuje vlastně napláněné dřevo z baltu. A vytváří tam takový zajímavý relief, já jsem se ho pokusil vlastně jako přenést, úplně jako s tím návodem, jako co. Jo, já tam jako se tady má tady vidět. Já jsem rozhodně chtěl nějakou větší výstavu v Olomouci, protože jsem tady už 6. rok a přišlo mi to téměř jako slušnost. Nebo slušnost je blbé slovo, ale to je skoro jo. Já vlastně tady třeba, já nevím, kolik máme v ročníku, 40 lidí. Já už jsem tady došel do kontaktu s 250 lidma možná a se všema vlastně, jakoby, já mám i tu výuku, mám trošku založenou na nějakém jako osobním vztahu vlastně s tím studentem. Snažím se o to, jakoby, na tom já to takhle prostě potřebuji. Já se s těma lidma musím trošku znát, aby to mohlo fungovat. A oni mají trošku také právo znát mě, že jo, tím pádem. A jak jinak než tímto způsobem, jasně, že se můžou na nějakém Google podívat na nějaké fotky nebo takhle, ale tohle je podle mě, jako, je to vlastně seznámení se v něčem, jakoby, nebo jako představení v tom smyslu, jako představit se, ne jako pochlubit se, ale jako seznámit se, nebo tak něco. Já to vnímám takhle, nebo to byl ten důvod, proč jsem chtěl výstavu v Olomouci. Takže jsem spíš hledal jako první alternativu, ale potom se z té alternativy vlastně vyklubala, nebo ukázalo se, že to je vlastně jako obrovská přidaná hodnota, jako která pomohla tu výstavu vůbec jako vystavět celou, udělat. Že je to vlastně na těch 5 místech, že je to 5 jako velice odlišných prostorů, které mají každý nějaké svoje jakoby už trošku jako navrstvené nějaké jakoby kontexty, mají formálně jsou každý naprosto úplně jiný, jo? I fungují jinak v tom povědomí jakoby lidí. Ta představa o tom, co se v té a té galerii děje, už je nějak vlastně usazena. Takže jsou to takové, jako, byly to báječné výzvy a taky, takže vlastně to byl ta první změna toho prostoru. A ta mnohem zásadnější, kdy já jsem původně plánoval vystavit nějakou retrospektivu, tak tam vzala za své velice rychle, protože ty poslední věci vlastně z roku 2019, tak všechny už jakoby jsou, hlavně co do plochy, tak jsou to tak jako rozměrné ty instalace, realizace, jak to nazvat přesně, že vlastně jedna galerie by nepojmula ani. Takže vlastně se to tak dobře jako sešlo a spíš tam bylo zajímavé jako vybírat ty jednotlivé, jako párovat ty věci k sobě a vytvářet tím nějaký jako třeba i nový kontext nebo tím vlastně podpořit něco.
A v případě toho kostela vlastně vytvořit jednu věc, která je přímo určená pro ten prostor, která prozatím si myslím, že určitě nebude vystavená nikde jinde, že je to věc, která je prostě dělaná pro daný prostor a pro danou příležitost. Jo, to je ta postní intervence. Takže to je taková jako ušitá výstava vlastně na míru, no, docela. Teď se jenom zvídeme, takže já půjdu kapejku níž. Tak. A ještě trošku níž. A je to překejtý ten cíl. Trvá to pár vteřin, když mi to zkusíte. Jo, jo, jestli si to udržíte chvíli v ruce, všichni. Ze zdola, ne? Spíš ze zdola. No, to bylo dobré. A to možná i stačí. Fakt, ne, dobrý, stačí. Nechejte na zemi, aha. To je úplně dobrý. Teďka si myslím, že hodně blízko. Ještě malinko bych to vyrovnal. Ještě trošičku, že tam malinko. Jakoby šla bych možná, no. Tam zasunul, tam tenhle výdor, maličko. Ale já nevím, zjistím, jestli bych projdou jakoby při tom průvodu. Tak. Na to skvělý dílo. 4+1. Na Roberta Bučka, ale... Celou jeho výstavní záležitost. Zdraví. Já jsem dneska autem, že jo? Já jsem si nebudu ještě, tak když byste stál do toho vést domů, co si, tak já... Ajaj. Já se tady na regionu, tak prostě si thank you.
Jo, jo, kam to jakože u mě třeba bude směřovat? To vůbec nevím, vůbec, naštěstí. To naštěstí vůbec nevím, a když se podívám jako třeba zpátky na těch třeba 20 let posledních, nebo to jediných, co jsem se udělal, tak vím jistě, že v kterékoliv z těch fází, a můžu si to rozčlenit na nějaké jako cykly, na nějaké úseky, tak by mě v žádném případě nenapadlo, jak bude vypadat ten třeba následující nebo obědem. A to jsem vlastně, a to můj způsob práce je takový, že ty věci na sebe navazují, že se odvíjí jedna od druhé, doslova. Že dokonce jenom banální řemeslný úkon v tom procesu tvorby nebo vzniku nějaké sochy, tak velice často vede jakoby, nebo se stává jakoby inspirací, nebo vede jakoby k novým cestám. Jo? A to jsou hrozně jakoby vtipné věci, protože je to třeba jenom způsob, jakým tu sochu stěhuju. Teď jako dávám jako opravdu extrémní příklad, ale způsob třeba, jakým sochu stěhuju a jak si ji podkládám těma trámkama, nebo jak ji rozčlením a dávám do těch krabic, tak je prostě úplně jasná cesta prostě třeba, nebo může se stát naprosto jako jasný zdroj jako pro další práci. A může to být samozřejmě obsahový zdroj, nebo takhle formální, nebo takhle úplně technicko-řemeslný, nebo tvarový, nebo jakýkoliv. Ale, nebo prostě jenom ta téma se odvíjí, ale myslím si, že to mám jako celá ta tvorba je velice jako kontinuální v něčem, není jako stejná, ale je tam prostě jasně vidět, jak ty věci se odvíjely jedna od druhé. A i tak, i když to takhle těch 20 let je, i když už trošku jakoby se v tom, aspoň trošku se v tom začínám orientovat, jako v sobě nějak, tak absolutně si netroufnu říct, jakým směrem to půjde za rok, za dva, za tři, vůbec.